to zní. No, já jsem to slyšel předtím dobře, no. Já si myslím, že jo. No, zkus. Zkuste, David, ještě, aby se postavíme dozadu. Zkuste ještě jednu nějakou funku. Dobré? Já si myslím, že to je dobrý, Jaro, ne? Jo, a vždycky jak budeš, tak radši mikrofon trošku dál. Takže začínáme most, lidi přicházejí. Dneska taky očekáváme několik kapel tady. Máme tady super zvukaře, který se o nás stará, aby nám to hezky znělo. Děkujeme. A zítra taky jsme v Budějovicích, že s tebou. Tak, něco na mikrofonu. Omlouváme se, něco máme s mikrofonem. Asi slabá baterka mikrofonu. Davidovi se stala menší nehoda s mikrofonem. Lidi tady už přicházejí, si se zasedávají. Dneska to počítáme, že to bude narvané. Ta baterka vůbec nevydrží, že? Nějak dlouho. Děkujeme, Manka Končeková. Jdeme se podívat nahoru, co tam mají za aparaturou. Máme tady i kolegu romské akce, zdravím ho taky. Můj dobrý kamarád z Prahy. Ještě se uvidíme se ještě v Budějovicích, že? Tak, zítra České Budějovice. Zítra České Budějovice, kluci jo, výborně hrajou, zpívají. Jsou to mladí, ještě se naučí víc a budou profesionálové. Už teď jsou profesionálové. Tak. A za rok budou kapacity. Áno. Mezi nejlepší kapely. No. Jsou to mladí kluci a hrajou pěkně hezky. Dej jim to hezky. A že musím pochválit. Hlavně tady otce, no, který se o ně stará, aby fungovalo tak, jako má být. Zatres. Máš zatres. Co dá dělat s dětkami? No, ne. Celý život se musí o ně starat. Celý život, no. Claudia Lacková, zdravím tě. Ruško, a to se dívá, bez tak moje žena. Jo, zdravíme. Mariana Maruška, zdravíme tě. Lomeš od Oldhamu. Leon Sivak, zdravím tě. Do Halifaxu. Máme něco s aparaturou, tak kluci to zase musí dát dokupy. Zvukař, který se o nás hezky stará, aby to hezky znělo. Dobrý zvukař. Výborný zvukař, doporučíme tady v České republice. Každý, kdo bude chtít zvukaře, jeden z nejlepších zvukařů tady v České republice. Lacko je nejlepší cikánská skupina. Děkujeme, Kubo, děkujeme. No, měl si přijet, Kubo. No, Lucie Švagrová, zdravíme. Latinka Tyšer. Čau, zdravím tě. Maruška, ano, si mohla jet rovnou s námi. No.
že lidi přicházejí, dneska to počítáme, že bude narvané, že tady známá zpěvačka z Itálie, no? Z Itálie ona je. Ona je z Itálie, ne ta Ste? Z Itálie, jo? Ona je z Itálie, jmenuje se Ste, má krásnou píseň La Crema, takže dneska to tady tež rozpeckuje, já si myslím. Jo. A rádi si uvidíme, poslechneme, jak to je na Jsem život. zvědavý, taky jsem zvědavý. Roman Horváth, zdravím tě, kamaráde, zdravím tě. Takže se ozveme, jak začnou kluci hrát, nebo mám měli něco s mikrofonem. A už to funguje asi, tak. Já si jdu dolů a si můžete poslechnout. Na telefonu. Yeah.